Autobusová zastávka u vsetínských technických služeb v Jasenicích prochází kompletní rekonstrukcí. Díky novému řešení tu vznikne kromě zastávek v obou směrech i nový přechod pro pěší. Ten původní musel být totiž kvůli šířce vozovky zrušen. Neměl vyhovující normové parametry, proto ho majitel komunikace, to byl Zlínský kraj, odstranil. My jsme potom samozřejmě obdrželi řadu stížností od místních obyvatel a ta situace tam nebyla úplně ideální, proto jsme zadali projektovou dokumentaci, která by ten stav vyřešila komplexně. Nové řešení křižovatky mění i její tvar a na bývalé točně vznikne několik parkovacích stání. Novými místy povede také chodník ve směru na ulici Zbrojovácká. V rámci přeřešení toho prostoru a vybudování dvou nových zastávek dojde tedy i k posunu toho přechodu pro chodce více blíže ke Zbrojovce a v tom důsledku dojde i k přetrasování oblouku chodníku nebo respektive jeho vedení, tak aby ten náběh na ten přechod pro chodce byl přirozený. Finance na realizaci získalo město Vsetín díky dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Ve výši 2,4 milionu korun, přičemž celkové náklady akce by měly být necelé 3 miliony bez daně z přidané hodnoty. Co se týče délky trvání prací, tak chtěli bychom, aby všechno bylo hotovo do konce letních prázdnin.